Vítejte vás u dalšího stavěcího videa R2D2. Zase dorazily dva díly v zásilce, tentokrát díly 7 a 8. A dneska budeme pokračovat vlastně tak jako víceméně od začátku v té kopuli a v té noze, kterou máme rozestavěnou. Co jsem koukal na ty díly, žádná velká divočina to úplně nebude, ale to nevadí, člověk prostě musí občas postavit pár nudných dílů, aby to potom začalo být zajímavý. Tak jestli mě chcete podpořit v natáčení dalších videí, budu strašně moc rád, když kliknete na odběr a teď už se jdeme pustit do stavby. Tak, jdeme se do toho pustit a máme tady číslo 7 R2D2. Taková zajímavost je, že ne všechny díly jsou takhle v těch plastových krabičkách, na který jsme zvyklí. Vlastně tady ty dva díly té kupole tak byly zvlášť. V té krabičce tak je takhle několik kovových dílů a dva takovýhle plastový. A vlastně dohromady tak z nich uděláme takový dvě stejné části. Tady ty teda zatím úplně netuším, k čemu jsou. A tady ty samozřejmě jsou pokračování takhle tý kupole, tak jdem na to. Tak a vlastně postup je úplně stejný jako u tohohle prvního dílu. Nejdřív si vemu takhle ten plastový kus, zasadím si ho tam. Jsou tam na to takový jakoby výstupky a potom potřebuju matičky a šroubky. A nejdřív si vždycky dám takhle tu matku takhle ze zhora, takovýho otvoru, který je tam na tu matku přichystaný, a ze spoda tak šroubkem utahuju. Buď je dobrý to dělat takhle podvojící, vždycky matka šroubek, anebo si ty matky ze zhora přelepit lepící páskou, aby vám nevypadly. Mně v tomhle případě nějak přijde jednodušší to dělat jakoby postupně. Tak, super. Takhle máme první část a pokračujeme rovnou s druhou. Ta je úplně stejná vlastně jako ta první. Jo. Takže zase stejný postup. Já jsem si tam tu matku a jdu šroubovat. Tak. Tak si tam takhle první, zase otočím a ten postup znova opakuju. Tak, bezva. Tak, zbylou matičku si dám na stranu, budu ji určitě ještě potřebovat. Tak a jdem se pustit tady do těch dvou částí, každá se skládá takhle ze tří kousků. Dva jsou kovový, jeden plastový, vlastně ten kroužek takhle, který spojuje, tak je plastový. Jsou tam takovýhle výřezy, takže to do sebe zapadne tím správným směrem a k sobě se to vlastně takhle vnitřkem spojuje pomocí stejných šroubů, kterýma jsme spojovali tu kupoli. Tak. Takhle se to tam vnitřkem dá a pořádně utáhne. Tak, jeden kousek a jdem rovnou na druhej. Tak a postup je zase úplně stejný. Pořádně utáhnu, se to rozlejzá a takhle vlastně teda máme hotový číslo 7. Tak, dám si to na stranu a pokračujeme rovnou číslem 8. Další dva díly kupole a takováhle plastová spojovací část vlastně pak tady na ty kousky. A první dva díly vlastně takovýhleho kruhovýho rámu, který takhle vždycky odděluje jakoby ty patratý kupole. Tak zase dám si to na stranu a jdem se pustit do kupole. Tak a jako první díl tak si vemu tady ten s tou dírou a dám ho takhle vedle toho, který má tu spodní stranu takhle přerušenou a pokračuju úplně stejně jako předtím, se ze zhora se nejdřív. No tak,
Nejdřív dá matku a ze spoda tak ze spoda to takhle dotáhnu šroubem. Tak první rovnou pokračujeme. Já se tady k tomu dílu přišlo podezřele velké množství šroubů a matek, takže jasný, že ještě to pak budem pokračovat v nějakých dalších dílech. Kdo si ještě na to neudělal krabičku nějakou, tak určitě vřele doporučuju. Tak a poslední šroub a matka. Tak a takhle máme skoro celou tu kupoli připravenou. Tak dám si to na stranu a jdem se teda pustit tady do té části. Vlastně je tady takový jako jednoduchý zacvakávací zámek, kterým si to spojím. A takhle vlastně ze spoda to posadím na takovouhle destičku, která má v sobě závity a já to s ní vlastně budu moct spojit. Taková zrada trošičku je, že ty šrouby, které jsou na to potřeba, tak nejsou u tohohle čísla, už dorazily u nějakého toho předchozího, takže na to je jenom pozor. Jo, jsou to šrouby stříbrný rozměr 2x4. Jo. Ty, co máte tady u těch čísel, tak jsou 2x6. Bylo by to moc dlouhý. Šli by tam zašroubovat, ale vlastně vylejzali by vám druhou stranou zbytečně ven. Tak, takhle to máme a teď se jdeme pustit teda do spojení. Tady těch kousků je to úplně jednoduchý. V podstatě je třeba to tam jenom tak jako do sebe zacvaknout, nebo ani ne zacvaknout, spíš jenom takhle zasunout. Jo, zase tady takovýhle výřez, který pasuje sem. Tak a stejný je to takhle na druhé straně. No, já úplně nevím, jaká byla jako přesně ta myšlenka tohodle, ale mě to tam vůbec nedrží. Ještě počkám, jak to pak jako bude dál, jestli to pak někam nezapadne a když tak to tam případně přilepím. Tak a teď celému tu nohu a umístím to, tuhle sestavenou část takhle sem a už vidím, že tady jsou takhle výřezy přesně na tohle a že vůbec nic potřeba lepit nebude a že myšlenka byla naprosto v pořádku teda. Takže takhle si to otočím, chytnu si to, aby mi to nevypadlo a ze spoda to dám dohromady dvěma takovýhlema. Nedám, protože tady mi to vypadlo. Tak takovýhlema většíma šroubama. No, a ještě jsem to tam dal obráceně, výborně. To jeden dneska teda. Tak, takhle, teď už to mám správně. Ať je nepozornost. Tak, a teď už to tam je hezky, jde zašroubovat. Tak, první. A jdem na druhej. Tak. Super. Tak, ten díl si tam zase takhle vrátím. To mám hezky pohromadě. A takhle to máme vlastně postavený po díl 8.
jak máme postaveno. Ta stavba tady těch dvou dílů byla taková velmi klasická, nebo jak to říct, byla jednoduchá, ty díly se opakovaly, v podstatě žádný velký drama. Byl tam teda ten kousek té nohy taky ještě, na ten bych málem zapomněl. Ten mě trošičku potěšil, aspoň těma kovovejma detailama, ty mi přišly super. Příště se pustíme do dalších dvou dílů a ty už budou trošičku zajímavější. Co jsem tak koukal, tak začneme stavět jakoby obal a čučky projektoru do té kupole a samozřejmě tradičně budeme pokračovat v kupoli a v noze. Já doufám, že se vám video líbilo a že mu dáte like, případně určitě nechte komentář, třeba jestli už máte postaveno, co si o těch dílech myslíte, jak vám to sedí, k sobě nesedí, prostě cokoliv. A samozřejmě bych chtěl poděkovat za váš čas, za to, že jste koukli na moje video a budu se na vás těšit u nějakého dalšího.